jsem Aki a vítám se další Roblox tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme oby, nebo možná i story od Iris. Mělo by to být zvířecí oby respektive. A hned na začátek, vlastně spawnete se hned tady, tady u nějakého tunelu a baráčku. A samozřejmě říkám tady větu, kterou bych v životě neřekla, jo. Ale Vendo, budeš mluvit sebe, já mluvím sebe. Dobře. Vendo, nemyslíš si, že je už na čase si pořídit nového mazlíčka? Tady bych nejlépe řekl, že ne, protože už mi tady dneska vytáčí extrémně zoují, protože furt neustále štěká, takže jo! Většinou tuhle tu otázku, kterou tady pokládám v Robloxu já, tak většinou pokládá Venda. Ale jenom ze strany, pak si nic jiného pořizovat nechceme teďka. Nám stačí tyhle ty dvě blbky, které si říkáme, už chci mít zahradu, už chci mít zahradu, protože jo. Zoe na to, že je mopsík, tak je strašně aktivní, jako hrozně aktivní. Jinak viděla jsi to, co tam je nahoře na tom baráku? Ne, já se nemůžu vrátit, no, už to neuvidím. Jak se tam jmenuje Iris, podivný zvěrokruh se jmenuje celá jo, ta budova. Jo, to jsem tam četla. A že tam je Iris úplně přímo, ta její postava taky v tom. Ta nám tady i tancuje. Ahoj, vítejte v mém zvěrokruhu. Proč zrovna zvěrokruh? No, jako chtěli že... byste no, nějakého no. mazlíčka? radši ne. Ale dobře, již máme tam vaši králíky. No se podívá. Ale ty jsou fakt hezký, čučte na to, ty jsou. I teda moc králíky, jako nemusím, že, nebo takhle, jsou hezký, ale ne, že bych je chtěla jako chovat, nebo chápeme se, jako mít doma, to asi ne. Kdo je má, tak je to super, ale já bych to třeba nechtěla. Tak říkám já, ty zvířátka stojí nějak divně. Dobře. A jo, cool. Je to fakt divný. Za to zaklepali bačkora a jinak, proč tady tohleto až sem dozadu? Já nevím, zkus ty dveře. Kam ti to portne? No někam mě to portlo. Ale ty máš jít ještě nahoru. Ne, já chci zpátky, já chci zpátky! Bedu. No, takže si musíš dát úplně zase připojit a odpojit. No. Sakra. Takže tady máme Iris podivu, podivné zvěrokruh, už to vidíme. Jdeme sem a jdeme se podívat teda sem doleva, co tady je. Ježíš, máš tady v té vodě čuč. Co to... To jsou žraloci. Ty jsi nahoře. Jo, a tohle to jsou žraloci. Proč mají žraloci sakra ty nohy? A ruce. A prosím. Proč jsem tady zavřená v kleci? A proč jsem já zavřený tady? Prej, pozor, tohle jsou nebezpeční dravci, radši se nepřibližujte. Děkuju. Je pravda, že mi jde děsivý, já jsem taková krvelačná. Ok, no, jo, tak to musím zase projít. Hodně krvelačná seš, jako ne, že ne, jo. To by byla asi zabijácký zvíře. Jdeme dál a uvidíme teda, co tam bude dál. Máme, jo, jsme v akvárku, počkej. Nevím, kde je Venda, ale já máme tady. Já jsem si dělal fotky, protože tady, jak to říct, no, bylo to docela vtipný, jak jsme měli ty obliče. Jo, to chápu, to naprosto chápu jinak. Yeah. Já tady mám zase scénku, jo. Sakra, co to je za obchod s mazličky, když tu jsou žraloci? Makina ani neumí číst, je hrozný. Jo ne, sorry. Dobře, a já jsem tady, ten je roztomilý, pořídíme si ho domů, prosím, prosím, pěkně, prosím. Dobře. Ty se tady můžeš rozhodnout, jestli půjdeš doprava nebo doleva. To je špatné. Je blbý, že tě nevidím, no. Jo? Nebo respektive nikoho nevidím. Já jsem tady. Já tě nevidím. Dobře, já jsem přesně tam co seš ty teďko. Okay, tak ty okay. Chceš doleva, já jdu doprava. Dobře, jdu doleva, jestli tam chcípnu. Co tam je? Já tady mám pandy a červený lišky, nebo červený pandy, chápeme se. Aha, no a já tam nemůžu od těch dveří. A mígale. Úplně k ničemu, já jsem si myslel, že se můžeš rozhodnout. Škoda. Tu pandu chci, vždyť máš mě. Je pravda, že chlupatý a tlustý to je, takže má pravdu. Prosím. Promiň. Ne, teďka hodně často se mi ukazujou, jaký videa s pandama, jako oni jsou strašně roztomilí, to se musí nechat. A mně se hlavně líbí, nebo mě by strašně asi bavila ta práce, se starat o ty pandy, jo, to je strašně cool, sice jo, je to full time prostě práce, ale je to strašně roztomilý. Já musím jít úplně celkově zase od začátku, protože mě to má spavovalo furt na začátku. Ježíš, jsou divný ty pandy. Jsou roztomilý. Jo, a co tyhle ty mývalové nalevo? Jo. To je taky cool. Jako některý lidi mají jakože i mazlička, jako je třeba mýval, nebo vačice, nebo něco takového. Mně to spavnuje na začátku. To Vendo, nevím, asi neprocházíš checkpointama, nebo se špatnej. Procházím! Já jsem se teďka taky spavnula na začátku, sakra. Tak, jsme konečně tady. Ano, přesně tak.
Ty vole, se posaru. Očividně moc nefungujou checkpointy, nebo nevím. Když dáme reset, tak to tak trochu jako nefunguje, ale dobrý. Takže jsme to teďka tady jsme do jako skákali úplně celý od začátku. Respektive jako ono to dálka není, jo, ale ono, jestli to budeme skákat celou dobu od začátku takhle, tak my mrtne v hlavě. Mě hrábne za chvilku, no já jsem se chcípnul, ty vole, já už na to nemám. A to jsme na začátku. To jsme do začátku, ale my to chceme vidět. A tak čekáme, tady asi stojí Iris, kterou nevidím, ale čekáme. Chvilku počkáme a třeba to vyřeší nebo ne. Já jsem jí psal jenom to, aby když tak portovala. Takže, Iris už nás sem asi bude očividně portovat vždycky nějak, takže budeme se snažit neumírat, ale no, nevíme. A jinak, co se mi líbí, takže jsem dala hudbu, aspoň já jsem nemusím dávat. To je vždycky taková otrava. Ale dobrý, a zvládli jsme to. Ale je taková i roztomilá tahle. Jo, to je pravda. Je taková roztomilá, i když jede půjdu dokola, tak vám to vůbec nevadí. Ta opice na botoxovaný pusu, na botoxovanou pusu jako Iris, kde? Já to nevidím. No celkově ta opice, no, jakože, že má obří držku. Ale počkej, teď už mi checkpointy fungujou. Divný. Ježíš, tady jsou malý žirafky. Lidi, tak kámo, kde jsi se... Proč jsem se rozpadla, vždyť tam nic nebylo. No máš tady kolem, že jo, lasery. No to jo, ale vždyť jsem se toho... Tak to přeskoč, já nevím, nicméně já tady teďko říkám, sakra, proč tu jsou žirafy? Dobrý, to nevím, proč jsou tady žirafy, ale jsou strašně restivní, jak ty malinký, no nic. A tady máme chudáky slony, tamhle vzadu. Jo, a jo, já jsem si ani nevšim. A tady ještě máme tygříky malý, ježišimorja. Já jsem taky cípnul, sakra. A dobrý, vidíš, checkpointy fungují, tak to je divný. Divný. Já. Jo. Trampolíny. Ježiš, no tak to mi bude dělat problém se tam do toho trefit. I když možná ne, divím se. Dobrý, tady máme teďka takovou ledovou zónu a tohle je zase co? Ježiš, to jsou tučňáci. Tučňáci jsou v každý, že skvělý, ale tohle je teda zabijácký. O to klouže! Když je to led, tak asi očividně to bude klouzat. Dobře. Ještě? Kurně, tak to nedávám. Jo, jak se mám dostat tamhle? Do prčic, tam byl kousek. Dobrý, to zvládnem, zvládnem. Já si myslím, že já to nezvládnu, protože to už mi začíná... to, jak si jít na hlavu. Jo, mám to. Vážně? Prosím. Co je? Já jsem špatně skočila na ten provaz a nemohla jsem vylíst. A já tam jsem dřív jak maky, tak je to dobrý, jo, já už jsem tady hezky, ano. Do prčic! Ale zvládli jsme to, že to zvládnu po druhý, jenom prostě na ten nos, na tohle nos musím prostě le... Jo, prej, no, na tom sněhu si můžeš dát přestávku, prej. Dobře, tak to dám zkusit. Jo, to je cool, takže teďka tamhle a musím hlavně jít přesně správným... Směrem. Maky. Já tady normálně už tancuji i s to, s Iris a prostě... Ježiš, no. Tak sorry. Mám to. Že by konečně. Jo. Oh. Mám to. Jsem to. A jdeme dál. A jdeme tady za tučňáka. Počkej, už no, ty... chceš pomoct? Cože? Ono to mizí, ta podlaha. Jako po nějaký určitý době, ne? No jasný. To je divný. A co jsou sakra, prosím tě, ty ptáci? To je furt tučně, jak bych řekla. Akorát nějaký jiný druh. Jiný druh. Hop. Ty se mě tam dostala. Já taky jsem se tam dostal. Ne! Myslíš si, že kdyby nás to předtím portlo někam, nebo já jo, nevím. Jo, taky mi to tak přišlo. Počkej, a tohle je něco jiný. To je fakt jiná lokace, že jo? To je jiná lokace, to vypadá trochu jiná. Tak jo, portlo nás to. Já bych to si říkal, že to je trošku divný, no. No jako no má, jak kdybychom vylezli vejš, prostě asi, no. Jo, možná jo, akorát jsme nepoužili to lano. Ty vago, tady už je to takový, jakože jak najdi si cestu, aby ses tam dostal. Ne, já jsem se propadl. Dobrý, zvládám to, zatím jsem našla správnou cestu, ale jak je to takový, jak nevíte přesně, jak dlouho trvá to, než se to promění zpátky, tak je to takové,
Že Nikol, já nechci spadnout, chápeme se. Ale jo, chceš, Maki, chceš spadnout. Nechci, jsem skoro na konci. Já jsem šel zrovna v ten moment, kdy ono se to vyplo. Jsem si říkal, jo, tak asi už jdu. Bože můj, to je na půl roku. A jdu teďka po vítězné Melanu a jsem tam dřív než Venda. Ticho. A máme tady, doufám, že jste nechtěli rage. Ne, to předtím, jak tam byl ten laser, tak to bylo mnohem těžší. Mnohem těžší. Co myslíte, umře ještě Venda? Ne, žádný jako proč, proč myslíš jako? Vidíš sama, jak jsem předtím. No, jako ještě, no dobře, no, tak ale byla a... tam ta naděje ještě. Ne, nebyla. Byla. Nic takovýho, jsem tady tu. Máme, jo dobře, tady to jenom prostě přeskáčem, budíš. Tak. A tady nám začíná takový jako jak jaro, farma, proč je tady orel, nebo to ne orel, to je prak sup, ticho. Tohle mi připomíná film Fantastická zvířata. Dobře. Fantastická zvířata. Tady, tudy, tudy. Tady máme salát. Takže, čtyři čuníci jdou v řadě za sebou. Vážně? Tláskají se v blátě, ne, cestou vážně? Na cestou. Čtyři čuníci? Vážně? Tak dík, takže já jsem jako prase, jo? Mhm. No teďka bys tam měl zachrochtat ještě. Co? No a tady máme malýho i buvolčíka, buvola. Ježišmarja, závod. Kam si myslíte, že utíkáte, vy divočino? Vy divočino? A proč jsme zase v nějakým akvárku? Ježiš, počkat, a kam jdem? Je. Rovně. Ježišmarja, co tu tady? Maki? Oni ty zvířátka se zbouřili. Oni se zbouřili proti její farmě. Spoura, dokonce i Maki vylezla, vidíš? Ježiš, že je nebezpečný, počkej, kam jdem, jo, tady jsou dveře. Do toho okna, do okna. Konec. No. Tady chle pryč, jo, radši jo, protože je skoro za... Ježiš, já mám nahoru, vidíš, na Iris tam, že pojďte zpátky. Za vaší maminkou. Za vaší maminkou. A ještě možná, počkej, trampolína. Myslíš si, že tam něco... Jo, ne, to je trampolína jenom do řitě, úplně to zádě. Okej, okay, yeah. Tak očividně Přemka, nebudu jakoby překonávat 110 robuxama ani omylem. Já už mám taky málo. Ale tyjo, mega dobrý, mega story se mi líbilo. Zabugované to, že jsou... Ježiš, pohoda, Iris, to je dobrý, ale hlavně, že se připojila, my jsme si to užili a nám se to mega líbí. A tak, budete to mít v popisku videjka, takže si to určitě zahrajte, protože Iris má fakt skvělý obíčka a story zároveň, takže tak, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.